Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replay. Tentokrát to bude se Strom IS3, což je osmičková ruská hvina, pravděpodobně mm, taková nejpopulárnější osmička vůbec celkově ve hře. A já jsem si myslel, je to teda nahráno na kontributorském účtu, protože u sebe IS-3 nemám, myslel jsem si, že v dnešní metě, kde už jsou ve hře IS-5, já nevím víc co všechno, že normální tank z Tech 3 už nebude mít v té hře takový místo, nebo že nedokáže být tak konkurenceschopný. V podstatě, když se podíváte, dřív to bylo tak, že když jste potkali osmičkový premiák v bitvě, bylo to spíše výjimkou, nyní je výjimka, když ve hře není, nebo když ve hře nejsou minimálně, když ve hře není minimálně jeden. A já jsem tady zahrál na kontraktorském účtu tuhle bitvu a je to razí s trojkou na mapě False Creek neboli Horský potok. A chci vám právě v tomto, v této m bitvě dokázat, že tento stroj je pořád velmi konkurenceschopný a po této bitvě přemýšlím jeho zakoupení k sobě do své garáže na svůj hlavní účet, jenom prostě, aby ho jen tak někdy hrál. Tento stroj, normální ruská hevina, disponuje velmi dobrým předním panzířem, obzvláště proti nižším týrům, dělem BL9, který disponuje krásnými 225 mm na AP munici, Nevím přesně, jak je to na Goldu, ale taky jsme v celku slušným časem doměření, v celku slušnou přesností a velmi obstojnou pohyblivostí na to, co to je za tank. Mezitím, co jsem vám tady povídal, dal jsem se tady pár ran, podařilo se mi již zabít nepřátelskou je 5 dát tady hečko do zadku věže 520, No a nyní uh, se jenom se snažím ukrát damage, protože jsem. Já jsem takový, že si prostě vždycky snažím nafarmit farmit co nejvíce. Mám tady teďka kolem sebe tři tanky na ránu, je strojku isunů a 1390. Uh, tady udělám chybu, váhal jsem, měl jsem zabít tu isunu, uh, bohužel, on za se dá jsem mu nechtěl trfit mantlet s tím, že bych odrazil, takže jsem si radši vyždělal svůj druhý kill v podobě 1390. A protože tento stroj nemá ani jak strašně dlouhý reload, je to 12,4 sekundy, což si myslím, že není zas až tolik, Tak se mi tady ještě podařilo dříve, než ta IS-3 z těla ujet, podařilo se mi tu IS-3 zabít. A nyní toto už je dočišťovací práce, zabiju si tady AMX M4, m tu semičkou Hevinu, no a zbývá tamhle 34 jednička ještě na 11 HP. Ne, že by toto byla nějak epická bitva, nebudou tam ani 4000 damage, bude tam 5 kg MEčko a high caliber. Každopádně spíš jsem mám chtěl prezentovat, protože to se teďka hodně setkám s názor, že i je strojka už prostě nemá cenu. Já s tím po této bitvě nesouhlasím, dokázala mi, že je pořád naprosto konkurenceschopná na svůj týr a teda nehrál jsem ji zatím v devítkách, nehodilo mě to do devítkové bitvy, Nicméně já si myslím, že ještě devít, i v těch devítkách bude velmi, velmi konkurenceschopná. M. Kovalečník High Caliber Redly Voltersovka 3886 damage. Na základní zkušenosti se podíváme až nyní v tomto screenu, protože je do boostery, 1337 základních expu Máme tam dvě nuly, to dovolilo našim třem topovým osmičkám si nastřídat slušný damage, hlavně mě si nastřílet skoro 4000. Co se týče efektivity střelby, krásných 11-11-11, to znamená všechny rány jsem trefil a penetroval, uh, s tím, že takhle to má podle mě vypadat. Tak jo, takže toto byla i strojka. Uh, pokud tento stroj třeba máte v garáži a nehrajete ho, protože si myslíte, že už není konkurenceschopný, dnešní tě určitě ho můžete hrát dál. Pokud si tento stroj chcete vyzkoumat a opa, stejně váháte, zdali se vůbec vyplatí. V topu je to pořád jedna z nejlepších osmičkových hevin a rozhodně pokud potkáte sedmičky, tak probíjet, nebo tak potkávat komety T43 je strašná sranda, protože proti vám frontálně vůbec nic nezmůžou. Takže jo, já jsem Xero, moc děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.